žil kdykde s král, no spíše císař, který si velice potrpěl na svůj zevnějšek. Nic nemiloval tak jako oblékání a zkoušení a vybírání nových šatů, které mu jeho sluhové přinášeli od rána do večera. Ani císařovna, ani ministři ho nepřesvědčili, že oblečení není tak důležité jako to, aby byl panovník moudrý a učený. A právě do tohoto zámku přišli dva podvodníci, kteří chtěli císaře napálit. Klasický pohádkový příběh o císaři, který nemiloval nic jiného než parádu, přivezl do litoměřického divadla Karla Henka Máchy nezávislé divadlo Praha. Pohádkovou povídku napsal v první polovině 19. století velikán příběhů pro děti Hans Christian Andersen a v litoměřickém divadle si po nedělním obědě vychutnali desítky malých i velkých diváků. Vidím, jak jsme velcí státníci z ostatních zemí budou klanět, jak se mojí poddaní budou divit a budou mi závidět. Z toho celý rozrušení měl bych si dát koupel. No,